Tohle křeslo je o pocitech. Ocitnete se v oáze, kterou vy si sami vytvoříte, sami zkompletujete, sami si ji osadíte. Je to geniální myšlenka spojení právě té živé rostliny a křesla. Mřečťan je úžasná rostlina v tom, že ji zvládne i naprostý laik. Mřečťan nám zvládne venkovní prostor, ať už je to při grilování zimní zahrada třeba. Ale vyvarovat se přímému slunečnímu světlu. Jako další variantu použití rostliny bych navrhovala potos. Dosáhneme ve výsledku mohutnější konstrukce. Je to takový jako větší objem těch listů. Jmenuji se Jana Kroupová a na křesle od Studia Front oceňuji propojení designu a rostlin. Je jenom na vás, jestli budete v křesle pracovat, anebo jenom sedět a relaxovat. Come on, try, yeah, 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 yeah.